který máš, já mám strach, že se nic nevyrovná tvým krásným snům. Ať je jak vítr, ať ví, co chce, přitom sám sobě se dovede smát. Jen zvláštní a zvláštně, kam vítr, tam plášť a má sílu, té neodolám. Ať je jak vítr. Je to fajn a má to atmosféru. Muzika se proudem vypne a kdo tuší, pak garantuje. Tak se dá žít jenom v diskotéce.